Svěřenci koučem Martin Haška prožívají snový úvod do sezóny, který dlouho nepamatují. Vše začalo na půdě pražské Sparty, která dlouho držela těsné vedení, jenže v závěru šokoval Letnou Michal Šmíd a zasloužený bod byl na světě. Následně doma Klukani o 3 body obrali Karvinou a v Molkapu naprosto bezpečně vyprovodili Benešov. To domácí zbrojovka má opačné starosti, její vstup do sezóny je zatím velmi špatný a tlak fanoušku je cítit na kilometry daleko. Ve 12. minutě brněnský Kianska sfauloval ve vápně Kabájeva a verdikt sudího Hrubeše zněl jasně – penalta. Té se zhostil Jan Kuchta, jeho pokus ale ztroskotal na perfektním zákroku Dušana Melichárka. Jakoby domácí fotbalisty neproměněná penalta nakopla a začali si vytvářet šance. Rázem ožili i fanoušci v Hledišti, kteří dávali spokojenost se hrou najevo hlasitým skandováním. Francisco ne jako již tradičně z minima vytěžil maximum. Ve 24. minutě takhle hlavičkoval na bránu Tomáše Frištáka, jeho pokus ale nebyl úspěšný. O něco málo později scházela střele Jana Kuchty patřičná razance a skončila přímo v náruči domácího brankáře. Hosté byli při chuti sotva, začal druhý poločas a Kabájev po spolupráci s Reiterem nebyl daleko od toho, aby otevřel skóre utkání. Přízemní centr dostal na kopačky v 56. minutě zatím nejaktivnější muž zápasu Tomáš Pilík a mířil na bránu. Tomáš Frišták byl ale připraven. Bývalý hráč Příbrami o sobě dal vědět znovu o něco málo později. Po rohovém kopu Kratochvíla se opřel do míče a jeho pumelice skončila těsně vedle. Největší šanci zápasu vidělo 3480 diváků v 63. minutě. Krásná rána Kratochvíla z 20 metrů měla gólové parametry, rozezvučila ale pouze brankovou konstrukci. Tohle byla velká šance. A zase Kratochvíl, tentokrát jeho přízemní rána skončila vedle brány. Střídající Milan Jirásek se ještě v 83. minutě snažil překvapit Dušana Melichárka, ten jeho pokus vyrazil na roh. Ani tahle šance v nastavení nerozhodla zápas a tak si oba týmy rozdělili po bodu. Redaktor deníku Sport Michal Koštuřík ohodnotil úroveň utkání známkou 6. Za muže zápasu označil Milana Lutonského a udělil mu 7.